Proč jsem se rozhodla kandidovat do poslanecké sněmovny za liberálně ekologickou stranu na kandidátce TOP 09? TOP 09 je pro mě stranou, které já v současné chvíli nejvíce věřím tím, že sleduju již delší dobu její konzistentní postoj vůči oligarchizaci politiky, vůči odklonu od demokratických principů, a proto jsem se rozhodla takto. Já jsem se ve svém životě přes 30 let snažila svými filmy upozorňovat na problémy společnosti a taky jsem se jimi snažila bojovat proti nespravedlnosti. A protože ta moje profese filmařská má jisté omezení, tak jsem se rozhodla, že vstoupím do politiky, pokud budu zvolena, abych byla jednou z těch sil, která bude bránit tomu, abychom ztratili svoje demokratické směřování, abychom zůstali součástí Západu a abychom zůstali součástí Evropské unie a NATO. Doufám, že se nám to podaří. Musíme si pomáhat.